Ahoj všem do Česka. Dneska jsem plný pocitů a myslím si, že jsme dovezli do cíle neskutečný výsledek. Byli jsme desátý, vyrovnali jsme historický rekord, teď jsme byli jedenáctý, opravdu ochloupek, neuvěřitelný. A kdybych měl zhodnotit celý těch 14 dní, tak vím, že opravdu nám dali zabrat jak ASO, který dělalo etapy, opravdu v první polovině extrémně náročný, že jsem si šáhnul opravdu až na dno. A druhá polovina zase byla písčitá, pohrálo se s námi počasí. Prostě úplně všechno pršelo, zima byla 2 stupně, nic, opravdu extrém, jak fyzický, psychický, tak na techniku náročný. Nevyhla se nám ani drobná v fouzovkách, musím říct jenom drobná, protože jsem rád, že jsem vždycky dokončil tu etapu. Takže i drobný technický problémy se střikovačem, který jsme teda vyřešili. Nicméně i nějaký to zranění, co k tomu Dakaru patří, můj kotník. Do dneška prostě léčíme. A co bylo neuvěřitelné, pohybovali jsme se kolem v etapách, kolem. Nahlídnul jsem do 10. místa, dneska jsem byl 11., 14., takže pohybovali jsme se tam, kde jsme se prostě chtěli pohybovat. Což bylo za mě úplně neuvěřitelný a ten komplex, ten výsledek toho všeho bylo dneska 11. místo. Já děkuju vám všem, děkuju partnerům, děkuju prostě všem, co to s námi prožívali, že drželi palce do poslední chvíle, protože my, nebo respektive já do toho a myslím, že celý tým do toho vkládáme srdce a bojujeme do poslední chvíle, do posledního projetí, dá se říct, cíle waypointu. A ještě jednou, já vám hrozně moc krát děkuju, že jste byli s námi a doufám, že s námi budete, protože budeme se snažit zase psát neuvěřitelné výsledky. Takže buďte s námi a vidíme se v Česku. Ahoj. Přátelé, kamarádi, fanoušci, rád bych na závěr této rally chtěl zhodnotit vlastně naše vystoupení. Myslím si, že nebylo špatný, že se nám to povedlo, hlavně Martin Michek 11. místem. A celkově mezi privátními týmy první místo mluví za vše. Mrzí mi vypadnutí Milana Engla, bohužel, ale takový je Dakar. Jak vidíte, balíme, čistíme, zítra to odvážíme do přístavu, takže naše mise končí. Doufám, že jsme vám poskytli velký zážitky. Chtěl bych touhle cestou poděkovat nejen jezdcům, kteří byli vlastně vidět celou dobu, ale mechanikům, Pavlovi Bartuňkovi a Robertovi Pokornýmu, Robertovi Blaziusovi, kteří makali do noci, odvedli super práci, kvalitní práci v těžkých podmínkách do noci, od rána, v dešti, v blátě, v prachu. Chtěl bych poděkovat Ervinovi juniorovi, Liborovi Veselýmu, Ondřeji Zárubovi, kteří prostě vám dávali, jezdili po trati, kam možná nikdo se nedostane, aby vám zdokumentovali všechny ty příspěvky. Takže celému týmu děkuju, je to práce všech. A myslím si, že jsme udělali kus práce, že jsme vám udělali radost. Takže děkujeme za podporu, moc si to vážím všichni a do dalších závodů nám držte palce a v Praze se uvidíme. Díky moc a čauec.